nějaký hudební festival. Náš host týdne nabídne nejen pár užitečných tipů, ale hlavně mnoho zajímavostí a také do zákulisí. Léto, slunce, zábava a dobrá hudba. Češi milují letní hudební festivaly, kterým právě startuje sezóna a každoročně na ně vyráží 10 000 lidí. Nabídka je velmi slušná. Podle Národního informačního střediska pro kulturu se třeba před 2 lety u nás pořádalo 224 hudebních festivalů. Mezi ty největší a nejznámější patří Rock for People v Hradci Králové, Colors of Ostrava a Beats for Love v Ostravě nebo třeba Mighty Sounds v Táboře. A pokaždé lákají i na velké zahraniční hvězdy. V minulých letech tak před českým publikem vystoupili třeba Imagine Dragons, The Cure, One Republic, Green Day, Judas Priest nebo The Killers. Ale ten výčet by mohl být mnohem delší. Ceny za takový zážitek se u vícedenních akcí pohybují v řádech tisíců. Například na Rock for People pořídíte nyní lístek za 3990 korun na všechny dny. U Colors of Ostrava je to 4190, Beats for Love stojí 4390 a na Mighty Sound se podíváte za 3590 korun. Celkově se na přípravách letních festivalů podílí tisíce lidí. Kromě zajímavého programu musí zajistit i techniku a zázemí pro kapely. Veškerý servis pro návštěvníky a stále větší výzvou je pro ně v současné době zajištění bezpečnosti pro všechny zúčastněné. A se mnou ve studiu už je pořadatel hudebních akcí a promotér Michal Šimon. Zdravím vás, hezký den. Dobrý den, Martine. Co je z těch věcí, které byly v té reportáži jmenovány, jako schánět hvězdy nebo zajišťovat bezpečnost, co je z toho nejtěžší? Myslím si, že v dnešní době zejména ekonomická stránka a obecně vytvořit akci, která vydělá a funguje, a udělat festival, který dlouhodobě finančně funguje v dnešní nelehké době. To mě zajímá, za vás se to tady dá ještě udělat, ale je to stále těžší. Já lítám na evropské konference, čtu různý magazíny a sleduju informace a fakta a v tuhle chvíli existuje odhad, který říká, že 80% festivalů v současné době prodělává peníze. Ty festivaly mohou být vlastně nějakými investorskými skupinami, mohou být vlastně individuy, které ty festivaly vybudovaly. A v tuhle chvíli je otázka, jestli to jako obecně jako bude dávat smysl do budoucna. Protože jako žijeme v situaci, kdy extrémně narostly vstupy, náklady ještě náhodou, náklady na lidi, energie, techniku. To, co děláme jako promotéři, zdražujeme vstupenky, ať už těch festivalů nebo samostatných koncertů, jenže zde je nějaký strop, přes který prostě nejde jít dál. A bohužel se děje to, že ty prodeje festivalů nejsou tak dobrý, jako byly dřív. A v tuhle chvíli to prostě nějakým způsobem ekonomicky jako ne všem vychází. Já se zeptám ještě na tu bezpečnost. Jak moc se za těch vyděláte pořád tak nějakých 15 let, tak jak se změnily ty bezpečnostní požadavky na ty akce? Já jsem hrozně rád, že naštěstí a v tuhle chvíli v podstatě ta informovanost nás, promotérů a produkčních a lidí, kteří pracujeme v kulturní sféře ohledně bezpečnosti, je výrazně lepší, než byla kdy dřív. Jsou to, jako pro mě bezpečnost je vždycky na prvním místě a vždycky bude. Je to tak, že hodně se o tom mluví na konferencích, hodně se probírají konkrétní případy, které se staly. Jeden za mě jako ostračující případ, diskotéka ve Španělsku, myslím si, že to bylo zhruba 10 let zpět, kde uhořelo 300 lidí a v podstatě jenom z toho důvodu, že bohužel tam někdo vybudoval únikové východy, které se otvíraly dovnitř a ty lidi, jak chtěli jít ven a nemohli, tlačili se na ty dveře. Řekněme známé tragické koncerty jako Ariana Grande, ve Vegas, jsou to vaše, řekněme, noční můry, na které si dáváte pozor, aby tímto způsobem jste se tomu snažili předejít? Já bych neřekl jako noční můra, určitě ne, a já určitě samozřejmě cítím velkou zodpovědnost, ale v podstatě ne stres. Při pořádání akcí za mě je to v první řadě o tom, že pracujeme s profesionály, kterými důvěřujeme, co se týče technické produkce, bezpečnosti, bezpečnostních složek, kteří vědí, co dělají a v podstatě na nás, na pořadatelích je tohle celý ohlídat a povídat, že se opravdu nikomu nic nestane. Protože dokážu si představit, nebo teď máme i docela čerstvý vzorek, když máte mnoho lidí na jednom místě, už je pokročilá hodina a teď třeba na Majálesu se stala ta kauza, kdy lidé chtěli vracet kelímky, pořadatel z nějakého důvodu nevracel, došlo tam k velkým nepokojům, byli tam těžkooděnci. To jsou situace, jak třeba jste se na tuto konkrétní situaci díval? No, z mýho pohledu je to v dnešní době spíš situace, která prolítla sociálními médii, ale reálně se tam jako nikomu vlastně nic vážného nestalo. Já
to nechci jako zlehčovat, ale myslím si, že vlastně jako šlo relativně o maličkost. Nikdo tam Eskalovalo, když jsme byli tam těžko určitě, ano, tam si myslím, že ano, možná to neřešili úplně ideálním způsobem. Těžko říct, nevidím konkrétně do Majalesu, je možné, že opravdu došlo k takový prkotině, že došly drobáky a oni nemohli vracet za kilínky. Určitě tu situaci neřešili ideálním způsobem, kdy jako nemyslím si, že je dobrý jako těžkohodince prostě nahánět na fanoušky a vyhánět je jako takhle násilím z areálu. Do jaké míry řeší pořadatelé festivalů konzumaci alkoholu nebo řekněme nějakých lehkých drog, jakou roli v tom má ten pořadatel? No tak pořadatel samozřejmě prodává alkohol, který může prodávat. Ty drogy, já bych řekl, že k festivalům a k festivalové scéně v hudbě obecně částečně patří, naštěstí lehké drogy. Mám si taky zkušenosti, že zažíváme to na akcích. Naštěstí máme samozřejmě zdravotníky, kteří tohle hlídají. V tuhle chvíli je to určitě jako o tom, aby zdravotníci to jako vědí a jsou to jako profesionálové, kteří vědí, co dělat s člověkem, který se například lehce předávkuje, vědí, co s ním dělat dál. Když mluvíme o alkoholu, o drogách, jaké jsou věkové limity třeba na festivaly a když se tady bavíme právě, že tam tyto látky jsou dostupné nebo i vlastně běžné, tak dostane se na tu akci 13letý puberťák? No, dostane se rozhodně na festival a častokrát je to i tak, že festivaly mají vstupné pro děti zdarma do nějakého věku nebo do nějaké výšky a to si myslím, že je samozřejmě správně. Myslím si, že puberťák by se dostal k drogám i mimo ten festival. Jako nevnímal bych ten festival jako to zlo. Můžou tam chodit sami nebo jsou tam nějaké omezení od jako věku, mohou chodit sami na ten festival? Nevím, jestli je to ze zákona dané, je určitě jako od nás od promotérů doporučení v podstatě se zákonným zástupcem či s rodičem do nějakého mladistvého věku do 15 let. Co jsou třeba věci, které by člověk sebou neměl nebo nesmí vyloženě mít na ten festival? Zbraně, drogy oficiálně, deštníky, například bezpečné předměty. Obecně nebezpečné předměty, obvodní zbraně a podobně. Takže bych se chtěl dostat k obsahu těch festivalů, k těm samotným interpretům. Když zvete nějaké hvězdy světového formátu, tak jak náročný to je proces? Já jsem v minulosti pracoval pro Kalesov Ostrava a tam jsme v podstatě headlinery, to znamená ty největší umělce řešili častokrát rok a půl dopředu. To znamená, je to běh na dlouhou tráť, je to nikdy nekončící práce. A je to vlastně jako zejména o ekonomice a o penězích, o nabídce tomu agentovi. Když jste mnoho lidí napadlo, já jsem nad tím přemýšlel při té přípravě, co takový opravdu kapela světového formátu, jaké mají požadavky, co chtějí po těch pořadatelích, co musí být backstage, jaké musí být hotely a tak dále. Obecně je to v podstatě bezpečné zázemí, já bych řekl, že je to, co najdete v kvalitním českém obýváku, to znamená kvalitní gauče, tlumená světla, občerstvení, jídlo, pití, obecně komfort a bezpečí. Jako to, aby ten umělec se tam cítil v bezpečí, věděl, že ho neotravují zástupy fanoušků, někdo další, kdo po nich chce další autogram a další fotku. A třeba pětihvězdičkový hotel je nějaká, řekněme, samozřejmost. No, pro velké hvězdy určitě. Co se potom stane, když už se to stalo v minulosti, nějaká taková velká hvězda na ten festival nedorazí z jakéhokoliv důvodu? Logicky fanoušky to úplně netěší. Stává se třeba, že chtějí refundovat ty vstupenky, chtějí vracet vstupné na základě toho? No, u toho festivalu v podstatě to ani nejde, jako v momentě, kdy máte na programu více headlinerů, obecně program festivalu může obsahovat typu 100 umělců, zažil jsem to také v minulosti, jeden umělec vám zruší vystoupení den předem, už jako nenajdete náhradu, jediné, co v ten moment můžete udělat, nějak musím lehce popřesovat ten program, posunout někoho z druhého pódia na první a podobně. Takže to refundování nefunguje? Ne, nefunguje. Fungovalo by, kdybychom se bavili o samostatném vystoupení jedné kapely, která z nějakého důvodu nevystoupí. Ale říct, že já jsem tam šel na Green Day a ty prostě nedorazili, nejde to. Nejde. Když se ještě bavili jsme se o té ekonomice, o těch hvězdách, dá se říct, která z těch hvězd kapel možná je nejdražší, nebo která je naopak velmi levná na to si na festival přivést? No, v tuhle chvíli jsou určitě velké hvězdy, které hrají jako za honoráře typu několik milionů euro či dolarů. Určitě je pořád v tuhle chvíli spousta velkých zahraničních hvězd, které si české festivaly nemohou dovolit. A
je to jako v pořádku, to je ekonomické nastavení toho systému. Taylor Swift Nepřijede na žádný český festival. A kdo tady letos přijede za vás nejzajímavější z těch interpretů? Bude to vzít napříč všemi těmi akcemi? Určitě, já si myslím, že konkrétně třeba na Colors za mě James Blake, úžasný elektronický producent. Já osobně se moc těším na brněnský festival Popmese, který je žánrově hodně zaměřený na elektronickou hudbu, je alternativnější a spíš pro menší počet lidí. Když vy organizujete nějaký festival nebo nějakou velkou hudební akci, dokážete si vůbec svého interpreta užít, když jste tam jako pořadatel? Častokrát s tím bojuju a já už jsem se naučil i to, že někdy je lepší se zajet třeba na koncert do Berlína, než pořádat koncert toho umělce v Praze a ještě na něm třeba prodělat peníze. Je to těžký, člověk běhá, lítá, má na starosti spousta věcí. Jsem rád za ty momenty, myslím si, že pak při té chvíli, kdy se ta akce děje, tak jsem schopný si užít třeba jednu písničku a jsem za ní rád. Vyrazíte letos do Berlína nebo i na nějaký český festival? Byl jsem v Berlíně, určitě pojedu znova, těším se konkrétně třeba na Justice, na elektronické producenty, kteří hrají v prosinci v Berlíně. Určitě letos pojedu na Rock for People, pojedu na Popmese, uvidím, jestli ještě Colors. A nějaký úplně největší životní zážitek z této oblasti, na který nezapomenete? Pro mě je toho spousta, určitě už jsem těch koncertů viděl asi stovky, spíš tisíce. Určitě mám nějaký, jako který si budu pamatovat do konce života. Christine and the Queens na Roskilde, třeba Stroma je za mě jeden z úžasných francouzských producentů, který mě extrémně baví. Viděl jsem ho na festivalu Superbloom v Mnichově, viděl jsem ho potom ještě v Bordeaux ve Francii s kamarády, moc jsme si to užili. Skvěle. Děkujeme a doufáme, že i během třeba letošní sezóny si minimálně naši diváci nějaký takový hezký životní zážitek udělají na letní festival. Děkuji za pozvání. A my už jdeme na závěr.